naše laboratoř je vlastně příroda, že jo? A ty by se získávat data z přírody, to je o létech. A to je o desítkách let. Tyjo, tak ten už tady přežil 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5 zim. Postupně se otvíraly puklinky a vzniklo vlastně nestabilní prostředí a padají tyhle ty skalní řícení. Jsme takový pozorovatelé přírodních jevů a snažíme se jim přijít na kloub. Když jsme zjistili vlastně první pohyby, tak jsme z toho byli víceméně jako překvapení. To je aktivní tektonika. Jo, to bude dobrý. Tímhle tím, že by prohlédl? On se vlámával dovnitř, no. On nebyl velký, byl 300 kilo. A já umřu, ležet budu, chovajte mě v mě. Výskyt zemětřesení vůbec není nahodilej. Pozor, on má nějakou zákonitost. To je prostě něco tak obrovského, že člověk ani sám nechce připouštět, že by mohl u toho být vlastně. Tak asi.